Našli jsme tady na ostrovci Snakea. Myslím, že bychom do cíle mohli dorazit tak ve 2 ráno. Mažovský, nemáme žádné jídlo. To je Kamil. Zasranej kopec more. Je taky klitoris. Našli jsme tady na ostrovci Snakea. To je snáke. Mrtvý tady je. Jo. Pokračujeme dál. Takže, zašli jsme, tady je Kamil. Tady jsem já. Aktuálně jsme zašli jsme pochod na Lisou horu v 11. Myslím, že bychom do cíle mohli dorazit tak ve 2 ráno. Výchozí bod, respektive base camp, je naše chaloupka na Ostravici. Ano, tady voják. Máme čelovky, máme trošku pití, nemáme žádné jídlo, nějaké cigára. Po cestě pozbíráme ještě nějaké borůvky. Hlášení bude pokračovat na další zastávce. Našli jsme jediný zdroj vody, který potkáme po cestě, ale zjistili jsme, že je vypnutý, že neteče. Že jim netočíte jako tak. Jo. Tady jsem taky, jo. To je Kamil. To je stojatá voda. A ti, co ví, vole, tak ví, že to se nedá chlastat. Takže pokračujeme dál. Jedna ze 4 bateřek už je v KOčku, ale to nevěstí vůbec nic dobrého. Ta spotřeba je jako hodně vysoká. To jsme teprve už 1 kilometr, jo. Nice boy. Taky Kamil se tady vysvěcuje, vole, jak na lesy. A já jsem mu říkal, ať to se na to vysere. No, je bávač. Valí to? Vidíš, máš jednu čárku, ti říkám, že to je dobrý, no. Chytrý, si chytrolí. Takže taková je situace. No. Jsme skoro u cíle. Výhledos. No jo, ale pak si přestal, tak jsem musel kamerovat rovnou něco jinak. Pokračujeme dál. Tvrdohlavý horal. Zasranej kopec more. No, co si o to myslíš? Takže prostě v pořádku. Ahoj, jdeme dál. Tak. Jo, jde to vidět. No, jsme tady, na Lise hoře. V noci, tam je nějaký stan. Tady Kamil. No, teď už jo. Měsíček. Měsíček na hnoj. Ano. Jak na hnoj? Jsem bavil, teď tím vstane a čekám, než Jsme tady. Tady je Hyundai. Dle mých výpočtů. Tady je Lisa hora. Jakože ta věž, spíčená. A ještě to tady jdem trošku prolést, jo? To vlastně vypadá v noci. Budeme se hlásit dál. Tak tady jsme na vyhlídce číslo 2. Tady máme celý Moravskoslezský kraj jako na dlani. Na tom videu to nevypadá jak dobře, ty vole, jak to vypadá IRL, ale jakože fakt hustý. Lisa hora. Mesác. Takže... Jo, já nechci závěr, nechci to. Si dám cigaretu. Takže tak, zdolali jsme to. Kurva. Tak a ještě jsme vlastně zjistili zajímavou věc. Jak jsme si ten baťoch nahoru, tak jsme zjistili, že čím jdeme výše a výše, tak je těžší a těžší. A jediné vysvětlení pro tady tuhle je to, že jsme věc, slabší a slabší. Ne, logické vysvětlení je takové, že dole nebo tak hutný a tak vlhký vzduch, ale tady je vlhčí a hutnější, takže ten baťoch doslova nabobtnal. Myslím si, že dole vážil tak 1,5 kg a tady váží tak 8. A to ještě z toho upijeme minerálku, jo. To je to hodně velké nabobtnání, vole. Já jsem započídlo, vole. Viděli jsme tady majestátní násvit hladícího vodu. Počkej, tak já to rovnou pohladím, když mám zaplet video. Ukaž. No, hladící bod. Tady taky. Klitoris. Kuloris. Kamil se to taky pohladil. Ano. Tak a co teď?